Dobrý den, děkuji za pozvání na tu zajímavou konferenci a ráda bych vám sdělila, co v problematice klimatické změny děláme na Praze 12. Řekli byste možná městská část, co může dělat, ale je pravda, že mnohdy ty koncepční materiály jsou zpracovány velice dobře. Já jsem třeba působila i na ministerstvu životního prostředí, nebo jsem členkou výboru pro životní prostředí a infrastrukturu hlavního města Prahy. A mnohdy se stane, že vlastně ta koncepce je dobrá, že jsou tam zajímavé nápady, ale prostě to nikdo nedělá. Takže vlastně na té městské části máte šanci to uvést život a i ledacos vyzkoušet, třeba jako pilotní projekt. A ta moje přednáška vlastně má dvě linie. Jako jmenuje se adaptační strategie, ale vlastně není jenom o té adaptační strategii, ale je hlavně o těch opatřeních, které už jsme udělali. To samozřejmě vzniká tak, jak běží život, že nejdříve máte různé dokumenty, nemáte ale třeba přímo tu adaptační strategii, ale máte selský rozum a občas si něco odborně přečtete. Já teda působím v ekologii si už 30 let, i když předtím to bylo spíše v technické ochraně životního prostředí. Takže vlastně, když to dáte dohromady, tak potom můžete dělat různé zajímavé věci. Takže my jsme s těmi adaptačními opatřeními začali ještě dříve, než vlastně byla zpracovávaná ta adaptační strategie. Teď vám tedy řeknu něco k té adaptační strategii. Strategický dokument, to je asi zřejmé, zpracován v roce 2021, vycházel již z těch koncepčních materiálů, které jsme měli zpracovány. Samozřejmě vycházel i z těch strategií, které jsou k dispozici na národní úrovni, na úrovni hlavního města Prahy. Co je velice důležité, té naší oblasti se v určité oblasti, a to tedy té zasakování vody, hospodaření s dešťovými vodami a tak, věnovala srážko-odtoková studie území Cholupice a Točné, zpracovaná Výzkumným ústavem meliorací a péče o půdu a České zemědělské univerzity v rámci projektu Rain Prague. A vlastně tato studie řešila řadu problémů, se kterými jsme se setkávali a které potom naznačím dále. Takže to byl jeden z těch, jak bych řekla, odborných podkladů pro to, co v adaptační strategii bylo navrženo. Tak, ne, teď nevím, jestli jsem něco nepřišel. Ano, zhotovitelem adaptační strategie je vodohospodářský rozvoj a výstavba ve spolupráci s právě Výzkumným ústavem meliorací a ochrany půdy. A my už jsme předtím spolupracovali s dalšími ústavy a univerzitami, jako je tedy ten VUMOP, ČZU a také třeba Výzkumný ústav rostlinné výroby. Zpracování adaptační strategie bylo podpořeno z norských fondů. Jedním z těch záměrů, protože na městské části máte práce spoustu a trošičku vám někdy připadá, že vlastně to, co bude v koncepci, že už vlastně tak trochu jako víte, ale pak se ukáže, že to není pravda, že opravdu ta strategie je dobře mít zpracovanou. Ale jako ten hlavní důvod byl i ten, že vlastně, když potom žádáte o dotace na ty projekty, tak musíte mít samozřejmě ten příslušný koncepční dokument. Tady v tom případě, když žádáte z norských fondů na opatření, tak musíte mít tu adaptační strategii zpracovanou podle toho, jak požadují. V rámci té spolupráce nebo v rámci přípravy adaptační strategie proběhly i široké participace a velice významný z toho bylo to, že je opravdu dobré zatáhnout do té participace ty místní občany. Já tomu říkám, kteří si pamatujou, kudy tekl potok a teďka tam stojí rodinné domy a všichni se diví, jak to, že teď, když byly záplavy, ta voda rovnou prostě do půl metru přímo přes jejich zahrady. Takže při zpracování těchto dokumentů je velice dobré spolupracovat s těmi z místa, protože samozřejmě ty zhotovitelé mají tu odbornou znalost, ale tu místní znalost prostě mnohdy už nemají.
Tak, tady jsou hrozby, které z toho vyplynuly. Samozřejmě nejsou nikterak překvapivé. I my jsme, že jo, předtím tušili, že máme problém s dlouhodobým suchem, s vedrem v létě a těmi důsledky všemi, které pak budeme probírat. Teď se nám potvrdily ty přívalové povodně znovu, povodně. Vyhodnotili dokonce i tu energii, která tehdy nám nepřipadala tak významná a teď už je to tady. Takže vidíte, že to je to. Na okraji pak jsou vlastně tam, co přechází žlutá v červenou, tak jsou další rizika, která lesní požáry, degradace půd, změny biotopů a tak dál. Takže je vidět, jak se nám to všechno tedy plní, bohužel. Tak, z toho vznikla databáze opatření, která, jak jsem říkala, již jsme dílem předtím prováděli a budu je tady předvádět konkrétně. Tady to je jenom takový seznam těch hlavních. Samozřejmě význam pro klima v Praze má zeleně a předpokládám, že tady jsou odborníci spíše, takže to nemusím úplně do detailu rozebírat, jaké mikroklima vytváří stromy, ale například třeba i trávníky, kterých my máme na městské části 136 hektarů, takže to už je nějaká plocha. Takže to má význam. Samozřejmě se věnujeme záchytu dešťové vody a to jak prostě z těch střech, kde byl analyzován s hotovitelem potenciál základních a mateřských škol. A co mě docela trápí, to jsou ty bytové domy, protože paneláky u nás tady ještě... Takhle, městská část Praha 12, kdo ji neznáte, tak je vlastně na tom jižní části Prahy. Jsou to vlastně za Prahou 4, jsou to Modřany, Komořany. Vždycky říká, že je to teda nějaká skoro vesnice, ale má to 55 tisíc obyvatel, tak úplně malí nejsme. A v tom přidružovacím procesu a takhle, ještě vlastně ta oblast vznikla z malých obcí, to jsou ty Modřany, Komořany, a potom v pozdější době tam byly přidruženy tehdejší obce Cholupice a Točná. Jo, já to zrychlím. Takže záchyt vody v půdě, protipovodňová opatření, změna hospodaření. Tady máme městské trávníky, to je úplně jasné, 136 hektarů, změna seče na výšku 8 až 10, prostě Angličák není in dneska, plánování v závislosti na počasí, takže ne, furt, aby tam furt kolovala firma a vydělávala si tím, že to, jede, že to vlastně seká na drn. Mozaiková seč pro podporu biodiverzity. Výborný je, protože my máme dost suchý ty trávníky, dosev jetelem a štírovníkem, vysev lučních luk, ale to je docela náročný. Spíš doporučuju změnu sekání, protože oni tam nalítají ty bylinky, ty semínka se tam objeví a to. Nepoužívání chemikálií. Tady je docela taková zajímavá levná opatření. U nás na sídlišti, jak říkám, na kamíku, na skále, ještě nějaká navážka, panely a podobně, voda se nezasakuje, stéká, dělá kaluže na chodnicích a chybí u zeleně. Takže úplně jednoduchá rýha, vyplněná štěrkem, geotextilií, půda a vlastně voda teče a zachytí se. Není na to třeba stavební povolení. To je docela významný argument. A nestojí to moc, asi 10 tisíc, to, co tam bylo. Nádrže na městských budovách, na radnici jsme prosadili 40 metrů krychlových, dohodli jsme se i spre, například takovýhle minimální nádrže, které využívají pro komunitní zalévání občané. Samozřejmě stromy, vzrostlá zeleň, výsadba alejí podél polních cest, záchrana dubu od bekyně zlatořitné ořezem zámotků, takže bez chemie. Tady vidíme tu oblast Cholupice Točná, kde právě byly ta srážko-odtoková studie, která identifikovala, kudy tam tečou vody a jsou tam velké prameny, takže je to voda nejenom dešťová, ale i ta, co v místě pramení. Tam jsou takový červený obdélníčky našich polí, kde jsme se rozhodli změnit hospodaření, buď jsme to pronajali novým pachtýřům, anebo tam hospodaříme sami. Teda to je dost složitý
důležitý, protože na úřadě není nikdo, kdo by jak si měl v agendě hospodaření ekologické odbor majetku, má pronájem bytů a podobně a odbor životního prostředí, ochranu zemědělského půdu, ale půdního fondu, ale hospodaření úplně ne. Tak tady je jeden příklad, jsme vysadili se spolkem, to je úžasný spolek, sázíme stromy, který vám zadarmo zprostředkuje sponzory na výsadbu stromů a vlastně vy jenom s občany například vysadíte a pak se o ně musíte starat, tady je jejich logo. Osad se teď starají děti z blízké základní školy, tady to je ten dub a ostříhání, moc děkuji Lesům hlavního města Prahy, který tento složitý zákrok provedli. Náš nejlepší pachtýř, který tady vidíte, jak vlastně rozrůznil to pole. Jsou tam bydýlka pro dravce. Tady sype takovou látku z výzkumného ústavu rostlinné výroby, která právě zachytává vodu na té rostlinné bázi. Tak, biokoridor, asad u Cholupic a záchrana mokřadu. Já tomu říkám mokřad levně a snadno, jen se nebát a nečíst tedy některé paragrafy. To je mimo záznam. Protože tam je napsáno, že melioranční zařízení musíte udržovat a vůbec tam není, že se má přehodnotit, jestli se nezměnil prostě mezi tím klima. Doufám, že teď se to změní v tom zákoně. Takže pan Kolomazník ze záchranné stanice, když viděl, jak ubývá voda, tak udělal prostě na odtokové strouze hrázky. Navýšila se voda a už končíme, a zvýšila se povrchová voda v tom mokřadu a mokřad krásně žije. Tak, tohle to byly teda ty zemědělské pozemky, venku je taková brožura narychlo, trošku narychlo sešitá, takže není úplně graficky nejlepší a tam je to všechno popsáno. Získali jsme za to cenu v soutěži Adaptera Awards, nadace partnerství v loňském roce za ty zemědělské úpravy. Tak a tady poslední hrůza, co nás teďka potkala. Prostě na tomto poli bylo čerstvě oseto, je to 23 hektarů, přišel dvakrát za sebou přívalový déšť a půdu spláchl přes les, který měří asi 500 metrů. Takže opravdu to proběhlo strží a vběhlo to tady do těch ulic. No, ovšem, samozřejmě je to i tak, že kdysi dávno tam vedly potoky, které mezi tím přehradily ty pozemky domů a voda teda tekla vlastně tam, kde vždycky tekla. Ovšem, samozřejmě, kdyby pole bylo s vegetací, tak jako to máme my na některých našich polích kvůli erozi, tak by se to nestalo. Takže v současnosti hledáme opatření s Pražskou vodovohospodářskou společností, ale také s majitelem pozemku a soukromým zemědělcem. Tak a třeba ten pan Ježek pro záchyt vody na svém pozemku udělal tůně. Takže to je taky jedna z cest, jak vodu zadržet. Ovšem v tomhle množství, jak to spadlo, se to jen tak nezadrží. My tam máme i poldry, v tom už končím, v lese, ale to prostě jelo opravdu do půl metru v těch ulicích, tady v té ulici. Tak, teď nevím, jestli vám strefím. No prostě jak je tam ten plot, tak to takhle letělo proti tomu plotu, tam, co byl dřív ten potok, do výše takovýhle a takhle se to rozlilo na strany. Tak, takže děkuji vám za pozornost a jestli máte dotazy. Ještě mám také několik těchto brožůrek, protože někteří občané úplně nevítali, jak si tu džungli, kterou jsme vytvořili na sídlišti, jeden pán napsal, kdo vám dovolil tady udělat květnatou louku. Potom jste vůbec s náma nejednali. Takže aby jsme jim to přiblížili, tak jsme vydali takovou publikaci 150+1, kde jsou právě ty krásné kytičky, které jsme na sídlišti nafotili a jsou tam přímo i ty ulice, aby bylo vidět, že je to opravdu ze sídliště. A část jsou teda samozřejmě zase z přírodních lokalit, kde naopak se vysekává tráva, aby tam mohly ty chráněné druhy růst. Tak. Tak děkuji za pozornost. Děkuji. Tady. Máme tady otázku, která se hodí k tomu, co se ptal ten pán. Jak kdo vám to teda dovolil toto provést? Takže asi pravděpodobně jo. Nějaký občané. Takže otázka zní, jak byla participace s obyvateli realizovaná? To myslíte asi k té adaptační strategii?
nevím, kdo položil ten dotaz, a nebo ale potom k těm jednotlivým opatřením. Protože k jednotlivým opatřením jsme to vždycky projednávali s těmi místními, ale tak jako neformálně, že jsme věděli, že tady třeba ta paní vede SVJ a hodně se prostě zajímá a zná tam lidi z okolí, tak jsme se zeptali, kde ty svejly udělat, jo, ty rýhy erozní, protierozní a takhle jsme postupovali. A jestli se ptáte na tu participaci, tak jsme udělali několik kulatých stolů, různě jsme to inzerovali, samozřejmě pak prostě přijde 15-20 lidí, ale zase jsme to. Návrh jsme, nebo prostě v několika fázích, tady vidíte úvodní prezentace 39., první konzultace 12.10., pak 26.10. u kulatých stolů. Vytvořili jsme pracovní skupinu z těch, protože přece jenom jsme poměrně velká městská část, takže je tam několik odborníků, kteří se tomu přímo věnují, životním prostředí, třeba Pavel Schremer, známý ekolog, a potom jsme, takže jsme to konzultovali jak s pracovní skupinou, tak s občany. A jak říkám, velice významné bylo, když přišli ty občané, co tam třeba žijí těch 50-60 let a pamatují si, kudy tekl ten potok a kde prostě se nedalo stavět, protože tam prostě byla voda v základech, ale pak prostě přišlo sídliště a všechno to změnilo. Takže to bylo hodně významné pro ty opatření.